from Mars. Brian Oaks. Jo, tohle je vaše karta, šestka srdcová. Já tu šestku jako otočím, vezmu a dám takhle někam do balíčku. A úplně to prostě. Teďko není na vrchu balíčku, ale mě pouze stačí musknout a ona skočí nahoru. Hele, já ji otočím a uděláme to velmi pomalu. Stáhnu někam do prostě. Mně zase stačí pouze musknout a ona zase skočí nahoru. No prostě nikam. Co jsou věci? No? Já ji nesmím vidět. A teď si tady se nám otočilo. Já vím, že to není vaše karta. A vzeď. A potom jakože... A to není šikla. To je vaše karta. To je ta divákova jak vzeď. Mám tady šikla 4. Nebo nebečka, jak já to mám. Nebo nějak si dostat do vzeď. We glowed up. We glowed up. Oh man, look this glow. We all just glowed up. Pulled up, tell them pull the curtain, roll two, no three, got a fifth of bourbon, got foreign bitches that shepherd German, that I want the brain from, I need to learn, and they told us all that we'd end up broke, we sucked it up and we did the most, now we taking over, we want the globe, so it's to the west to go take the coast. Everyone got shit to say, I tell them grow up. Tak to nesedu. Nebo spadne jim vás. Můžu taky? Teď mu ji řekne, hele. Ne. A já jenom telepaticky to pošlu. A jde tady stav takové ruku. A na to dej ty druhé. Karla, vidíš jí? Nevím, jak to bylo. Vím, no. Už asi vím, jaká je to taká. A půjď si na tu kartu šlo. Přejdi si, až tam uvidíš, ale jenom v duchu. Aby tam bylo neskoušený. Já fakt zasnu, já to nechápu. When they try to bring us down, we only go up. We tell them that we in they city, everybody shows up. Slavíš? 15. No jako až teda za 9 dní. No to nemůžeš tak předčasně, ale. Mně stačí takhle pouze lusknout a ona jedna karta jediná se zbarví na červeno v celém balíčku. Jo. Kukise. Jo. Ale kukise, ono to nekončí. Že když fouknu, tak se změní na modrou a že jedna červená. To vůbec nikdy nebylo. A já žasnu. Hej, tak jako potles. Hej, že vyhrajete karty. A svým volným čase, je to poznat. Jo, no. Takže tam někam vlezím na dvojku pikovou. Tak já jdu na mám. Tak? Takže vy si teďka zapamatujte tady tu kartu, jo? Ano. A zamítejte si to. A nemůžu vědět, kde ta karta vlezí. Hele, vidíš to? To je ta dvojka tady do toho vašeho šéfa. Ne, to je čtyřka, to víš, já blbě vidím. To je no, výborně. Whipping, I get to swerving. Spit legit, man, I'm sick for certain. I'll fix the shit that your bitch is hurting. Your shit just isn't sick, get to working. I speak in cursive, my words are slurring. Chasing cheese, man, I've been affirming. I'm in the cut, but I ain't a surgeon. I'm your favorite rapper, but the sicker version. This shit determines those men from sheep. I've been at work while y'all been asleep. I got a million down, it's not shit to me. 500,000's not a hit to me. Them people talking don't get to me. 1K to 2 is not a flip to me. And one day or two, you'll all be hip to
Já musím na to vypadat. S tím budeš dělat. Já? Já? Ne, ne. Mě vůbec nejde ten jednodušší věc. Takže teď v této hodně to je. A když bude chtít, tak já můžu srovnit. Až se může. Jo, a teď si řekni jakýkoliv číslo od 9 do 16. 12. 12. Mám dělat svůj? 3, 4, 5. A teď udělám 3 hromádky. A mám tady dámu. Sedmička a pět. Sedmička, pětka, dáma. Podržíš? Můžu vám já něco ukázat? Ale mám tu obyčejný balíček. Mě pouze stečka v roušku a je to jediná karta. Změní barvu v celém balíčku. Ale teď mi řekněte hezky na hlas, co jste měli za kartu? Pokýte, byla ta červená karta. To právě to čtyřka. A pokyte, já chtěl ten čas, když fungu. Zase změní na modru a žádná červená karta mě by měnil, ale nikdy. Jak to mohlo měnit? Jsou nějaký smejbatelný barvy. Ukaž, fokus taky. A kdo si skončí? Co? A co ten celý balíček? Hej, počkejte, stop, co? Load up! Máme tu vaši kartu. My dáme takhle sem dolů. A teď. U nás se ta karta umí jinou. Jak mu ukážu, že to už jako nejvící, co ví. Cože? A vyberte si jednu kartu. A zapamatujte si, jo? Máte? Mám. Vrchte mi kamkoliv zpátky. Takže tady tu kartu, kde si teďka momentálně zapomíná. Tady vložíme květ. Stavte mi takhle ruku. A než to takhle dejte druhou. To je ona, jak z toho bat pro boha. Je to kouzelník. Shit to say. They told us that we'd never make it. Now we looking back and we laugh in their faces. I think of my past and I laugh at the madness. I'm finally feeling like I went and made it. A mě jako se. Tohle je takový fake vodopady. Jo, Peťa to naučil špatně. A já teď zkusím vybrat nějaké karty, které by tě mohly nějak charakterizovat. No. Už jděte pryč ode mě, jinak byste hezky to kůzli za mnou.
asi nějaký dolček, který se ti líbí. Tak. Dobře, takže do tohohle dáme ty tři karty, jo? Odtud. Takže třeba jedna, druhá a třetí. A jelikož ty jsi ukázala na ten, takže já vezmu ty dvě a dám takhle nahoru a dolů. A to je ten balček, čeho je srdce, ano. Takže na to vznikly tři sekce, jo? Tohle je první, ty žolce to odděluje. Tohle je prostřední sekce. A tohle je druhá krajina, jo? A já potřebuji, aby ses ukázala na jakýkoliv tři karty, prostě třeba prstem ukážeš na tohle a je kůži, no? Ječko, červený a slzy škáry, trojku srdců a sedmičku srdců. Vy jste si měl vybrat z prostřední sekce, že jo? Takže já ty krajní mám takhle pryč. A zprostřední se chci v koupise. Máš asi geniální ruce, protože jsi vybral jediný tři karty červený z celý červený sekce. Wow! Takže já gratuluju. Máš dobrý nějaký nadpřirozený. No vidíte, já jsem nadpřirozený. Koukej se. Budeme tady ještě dělat něco s tím, s kumičkou. Počkej. No to je jedno, já je takhle spojím, ale to není všechno, já si myslím, že už to mám takhle připravené, tak okej se jedno. Teď jsem trošku, vůbec nevím, jak to udělám. Goblins from Mars, Ryan Oaks, we glowed up, we glowed up, we glowed up. Teda, chlapci, a to taky znáte to, myslíš? Mám jí dát? Já mi ztratím, že a teď to jim musím se vkrátit. Kdyby zvládám si teď přes. Ne, ale třeba to je ten bicykl modrý. No a teď to v kartách, ono tady je a já když budu chtít, tak já jim můžu srovnat. Ale nejde to se to je dobrý. Koukej se, jo. Mám jeden, dva, tři banány a takhle obličku. Obličku takhle vložím mezi banány. A srovnáme. Nebo se dva na ta oblička nejšikovná, koukej se, ten banánek z papa. Koukej se na to. Ta obička to z papa. Počka je nenažená. Já to vložím na další banány. Další banány. Jo, ale pojďte, můžete.